Ahoj, já jsem Maki, vítejte dneska se u Simíku, dneska tady máme zase upíry a začínáme tím, že budeme stavět. Rovnou uděláme dětský pokojíček, rozhodla jsem se, že to uděláme v této místnosti, v té menší než v této větší. Nevím, nechci se s tím srát. A dám tam radši rovnou 3 postýlky, protože je možný, že budeme mít teda trojčata. O, my tady máme ještě... Jo, to je nahoře. Tady jsem se sem nikdy nekoukala. Uděláme dneska teda do pokojíček pro děti. Nevím, jestli se nám už dneska narodí. To nevím a ani neslibuju. A dáme tam tuhletu. Červenou, hnědou, bílou. A mně se líbí tyhle ty. Dáme tam krásně 3. Nebo dáme každou jinou. Ať jsou trošku rozdílné děti. Harantíci. Krása. Musíme tam dát taky nějaký světlo. Je tam tma jak v prdelce. To jsou nový... vidíte, na to jsme ani nekoukali. Ale tohle vypadá hezky. To si tam dám. Tohle je hezký. Že jo, taky bych řekla. Já vím, já si to umím pochválit sama. Myslím si, že asi víc nebudem potřebovat. To byla rychlovka! Ale dneska mám v plánu teda samozřejmě tlousnout dále. Číču tady máme. Chtěla bych najít pro pak Číču. Někdy teda jsme chtěli vlastně Číču najít druhou. Jinak já jsem chtěla jít na dovču jet, jenže mi nedošlo, že vlastně já mám upíry a tahle ta ještě nemůže na sluníčko. Stále jsme jakoby nepovýšili na tak dobrou úroveň, že aby jsme mohli jít na sluníčko. Takže bohužel to nám padá, to asi až příště, až bude mít ty děti a tak. Budou trošku starší. Svátek noc ve městě byl strašný. A to neslavím. Jo, my jsme to dočetli, už můžeme pořídit si 3. díl. Můžeme, super. Koupíme si 3. díl, samozřejmě budeme číst. A chtěla bych, ježišmar. Tohle si vyfotím. Já vím, jsem s tím hrozná. Teďka nevím, někdo mi tam, jo, nějaká holčina mi tam psala, co se týče 13 dětí, lidi, 13 dětí nejde, vím, že jste to u někoho asi viděli, nebo tak mi to asi došlo z toho komentáře, nejde to, maximálně přes cheat, fakt to nejde. Takže, tak abych vás vyvodila z omelu. S touhle teda budem číst, s Vladislavem zatím nevím, jako čekala jsem, že mi trošku porostou víc tyhle ty stromy a oni jako houby. Nevím, asi se jim to nelíbí tady, nebo nevím, proč nechtějí mi plodit ovoce, takže si jich zkusíme tady. A tohle můžeme to. A můžeme i sklidit ovoce. Takže dáme sklidit vše. Jo, sklidíme všechno a zkusíme si jich zasadit tady víc. A možná, ne, mám dávat ty stromy pryč. Dáme pryč, mě tady štvou. Pardon, že to tady trošku zničím, to nikomu vadit nebude, tohle jdu pryč, tohle. Samozřejmě já tady budu pěstovat své stromy na plazmové ovoce. Už to sklidil? Očividně jo, protože už tady jde. Super, tak tady hezky. 1, 2, 3. Super, tak to rovnou i zasadím. A naše čiča je nemocná. Super, jdem na veterinu. Teda, až to zasadí. Mě zajímalo, kde to svinstvo chytla. Ale třeba tam potkáme nějakou číču, že jo? Co není, může být, ale já vůbec... Jo, tady máme vlastně veterinu. Teď já jsem chtěla říct, sakra, kde je ta veterina? Nevím to. Koukneme, jestli tam teda nebude nějaká číča, nebo spíše kocour. A když se nám bude líbit, tak bychom mohli se s ní aspoň seznámit. Nebo rovnou bychom mohli vyplodit čičinky. máme tady číču, ale dospělý pacient modro očko. Počkejte, ne ode mě. Ale já nevím, jestli je vykastrovaný. To nevím. Ježiš, já už tady mám i tu svoji
A, to je tady furt. Já se nedivím, protože furt někdo žere a tak. Hrozný. Mně se strašně líbí, jak vždycky jsou tady vidět i ťápoty, sice jsou v tom vždycky psí, ale tak nevadí. Jo, nákladná léčba. Já se opatrně seznámím s touhletou čičou. Tak, neseznámím, nevadí. OK, jsme vyléčení. A možná bych si koupila pamasky. Aby jsme furt nemuseli lítat, teda. Tak ještě jednou. Aby jsme furt. Ohně, blablabla, ne. Já chci zdravý pamasek, aby jsme furt nemuseli lítat na tu veterinu. Protože komu by se tam furt chtělo, samozřejmě. A koukneme tady, jestli tady nemáme nějakou číču. A vypadá to, že jako. Je, tady je moje druhá. Co, čičinky, jste tady? Vypadá to, že ne. To jsou potvory. Kutat. O, tady máme nějaký stromy. Kočičí, šantal kočičí, jabloň. Tam je asi k ničemu, protože jabloň moc nejím. A tady je naše nějaká kočka. A je to kocour? Krištof. Dobrý. Jdem se s tím seznámit. Já vím, možná se vám ta číča tolik nelíbí, jo, ale je hezká, je tmavá. S tou naší by udělali hezký tmavý čičinky. Proč ne? Ježíš Maria. Teleportovat se. Opatrně se představit. Šup, trvá ti to, dědo. Ha, super. Trochu nechápu, že neprší. Proč má ten deštník furt? A škaredá krička jsem chtěla říct, kočka to není. Tohle nechci, s tebou se kecat nebudu. Mluvit, poznat, trošku se s tím jako dát velký pamusek, má hlad. My jsme hodný, nakrmíme ho, že jo. A nakrmíme ho ještě jednou. No, to je sladký. No, ty nedostaneš jídlo. A nemáme tady nějaký pozdit k páření s Krištofem. Ale já si s tebou nechci povídat. Nemám ráda ty lidi, co se k vám přicpou a chtějí se pobavit. Nebudu se s vámi bavit. Jdou se pářit. Moc se jim nelíbí. Prej ne. Prej ne. Aha, tak ono už to bylo. To si jenom takhle jako zapackali a to bylo všechno. To je trapný. Jdem domů. Jdem do svý těhulkou. A doufám, že se jí zase zvětšilo břicho, aby jsme tady tolik dlouho nečekali. Sice asi ne o to. Blo, já dneska neumím mluvit, to je fakt hrozný. No, nevadím. OK, jsme doma. Trošku mě mrzí, co se týče tím pářením. Mně se strašně líbilo Sims dvojce, jak tam byly ty krásný, velký, jakoby domečky na ven nebo dovnitř. A tady to není, to mi strašně jako chybí. Že to bylo strašně hezký. Ona teda čte, co tohle ten. Má dva body, jo, už chrápe. Hrozný. Vždyť máš třeba teprve 1 hodinu. Hrozný, hrozný, běž na záchod, když se ti chce, že jo. Mohla bych ti možná i. No vlastně u těch se nedají to. Naučit povely. Škoda. Ale máme žízeň. Samozřejmě ovocňáci mi tady ještě nerostou. Nevadí. My jsme mohli někoho zakousnout, ale mně se nechce takovou dálku. Vím, jsem líná. Takže jdu si asi objednat plazmu. Protože se mi nechce chodit pryč. Jo, jsem líná, jo, stává se. Já si myslím, že byste dělali úplně to stejný. Co dítě? Už má otazníky, super.
Bombej. A povídej si no se svým sokem. Možná bychom mohli takhle o ten upíří trénink zase opět bychom mohli požádat. Festival lásky. Tam bych celkem chtěla jít. A, drkla jsem tady. Tak jo, jdem na festival lásky. Ale samozřejmě jdu tam sama a dám si to, to okouzlení. Takový ten harem. Nebo víte, co myslím, jak jsem to používala v minulém díle. Už nevím, co to je. Stává se. Dobrá, už jsme teda tady a dáme si samozřejmě svůdná vizáž, to je ono. Pardon, jestli vám teďka vybouchly uši. Svůdná vizáž, ale samozřejmě bych, je, to jsem nechtěla. To jsem tam dala jít domů, to jsem nechtěla. Temná meditace, no. Umírám. Pojď sem. Ještě mi umřeš, boha. A nemůžeš temnou meditaci? Já ho na to ještě nezná. Tak to je trochu smutný. Aha, nevadím. No ale tak samozřejmě tady bychom mohli tuhle tu vysát, když tady nikdo není. Takže upír. Pít plazmu, zhlubokát. Ha, se s tím nebudu brblat. Už máme krásný večer, takže už můžeme konečně ven. Nebo ještě, jo, už můžeme. Už jsme se napili. Já si s tebou nechci povídat. Boha, tohle nemám ráda. Když si chtějí povídat. Ježiš, to jí tak sluší, to těhotenství. Aha, Clary se začala rodit a já jsem ještě nic nestihla. No, tak asi půjdeme domů. To je hrozný. Ještě tady někoho vysajem. Absolutně nevím koho. Třeba tuhle. On jí tady okouzluje, šmoulík avatar. Hochu, s ní si povídat nebudeš. Ne, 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 ne. Já jdu totiž... Pasmuc, ha, zhluboka. Mám hlad a jsem těhotná a jdu rodit. Běží za kousrom. Ha, super, no jasně, teďka to všichni viděli, ale mě to vůbec nezajímá. A teďka půjdeme domů. No jo, všichni se pokuchejte. Hrozný. Jdeme domů a jsem zvědavá, co bude mít za hrantíky. Takže tak, jestli to bude holka, dvě, tři, nebo tři kluci, uvidíme. Samozřejmě jdem to dát do té prostřední, to je nejvíc, co takový kouzelný, takový trio tady máme. Clarissa má dítě, no pojď si proto. Ten bude panikařit, asi ne. A trošku mě teďka napadá, že bychom se mohli naučit, oh, 6 bodů, super, že bychom se mohli naučit kreslit a mohli bychom dělat portréty i takhle těch dětí. Takže holčička. Sakra, my jsme nevymysleli jména. Aaaa, nevadí. Tak dáme třeba. Chloe. Chlapeček, je vodkyně. Koukám na seriál. Jo, takže se nekoukejte. Vévodkyně. Clark, vévodkyně. Co, proč ne? O, my máme jenom dvě dvojčátka. O, super. O, jo, zase ty jsou rostou, milí. Máme krásná dvojčátka, takže tohle tady pryč. A co tady máme zrcadlo? Boha. Dáme si tam malířský pult a budeme kreslit. Budeme kreslit. A oh, tam dáme tenhle ten. Protože si chci je uchovat hezky na památku. Nebereč. O, oh, tohle takový hodňoučký. Tohle to. Clark. Že Chloe nám řve.
Tak nakrmit Boha. No, vidíš, Hektore. Samozřejmě bychom tady mohli trošku malovat, anebo ten, jo, on taky nemaluje, sakra. Ale on má žízeň. O. Jdem tuhle zakousnout. Aha, on to je upír. Sakra! Máme tady nějakého člověka, jo, ne, to je upír. A bože. Tak bych si sem pořídila ještě jednoho smrtelníka a šla mu jenom vysávat krev. Tady stále žádný ovoce není, jo. To je na houby, jdem si objednat plazmu. Sakra, tak nic, tak mu jí dá ona. Hrozný, hrozný, hrozný. Vypít, vypít, tohle si schováme. A samozřejmě půjdeme dolů, protože, jak se můžete kouknout, máme upíří energie málo. A já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Máme krásné dvě děti, které spinkají. O, ňuníci, pak se musím hlavně někdy namalovat. Snad brzy to bude. A smrděj. No to přebalíme až v příštím díle, takže doufám, že se vám líbí krásné naše dvě dvojčátka. A uvidíme, jestli ta Číča bude taky, jestli je těhotná a uvidíme si dalšího dílu. Tohle stopnu, nebaví mě poslouchat, jak křičej. Takže se uvidíme u dalšího dílu a mějte se krásně a čus!